pane Tučný, ublížení na zdraví a napadení. No tak si na vás posvítíme. Ale pane policaj, to fakt nemůžu. Tak hezky od začátku. Já už jsem ten den stal levou nohou. No a pak sedím v hospodě, hodinová ručička ukazuje asi půlnoc a mám v sobě už 5. skleničku. Pak najednou vidím, jak někdo otravuje lidi v hospodě, tak jsem mu chtěl dát ochutnat vlastní medicínu. Ano, fraktura lebky a pohmožděniny, že? Jak to víte? Máme oči všude. No tak jsem samozřejmě vzal nohy na ramena. Ale to už jsme dorazili my a nasadili vám klepeta. No, pane Tučný, nevypadá to dobře. Asi půjdete na dlouho do chládku.